Parkside ruční nářadí. Mám tady pěknou hromadu. Bohužel teda ani jedno moje. Ukážeme si šroubováku. Pilku. Ráčnu. Se speciálním klíčem. Šroubovák ráčnovej, pak další šroubovák, a pak imbusový a torxový klíče s rukojítkem. Takže bych začal asi tím akušroubovákem. Můžu si to zkoušet tady na tým špalku. Návod použití se nevleze do kufříku, tak je mimo kufřík. Nepůjde zmáčknout, když není levej pravej chod úplně zmáčklej. Má to i baterku z druhé strany. Pěkně to svítí. S nabíječkou USB. Takže by to mělo jít nabít i přes počítač, si myslím. Tady to bude asi ukazatel vybití baterky. Tady to světilka. Prodloužení. Ty brďo. Tak. No. Mohli jsme vidět, že to úplně třeba nějaký narezlý šroubek asi nezvládne, ale jinak na takový to šroubování políčky a tak. Mohlo být, nebo sestavení nábytku. Ideální bych řekl. Praktickým kufříku. Byty jsou, to by měly být pevnostní nějaký. Pak tahle zajímavá věc, pilka. Dobrý je, že tohle jde do přímé pilky, aku, co je. No, je to vlastně úplně stejný. Takhle se to utáhne a doufujeme, že to prostě. No, teď jsem se na teda vzal pilku na železo, tím by si měl dát přepilovat nějaký šroub nebo něco. Má to i pouzdro. Takže všechno jedno by se dalo odníst.
Taky dobrá věcička. Ráčná. Co se z toho nedostanu? Jo. Je to ta střední velikost? Je to plný tyčinek? A třeba tady ten Torx? Jo, mělo by to jít všechno šroubovat. Tady toho špalku jsem udělal metrický závity, vyřezal. Krásně šroubovat. Jestli to tam bude vidět, to krásně drží. Všechno by ti mělo jít. Údajně i tohleto. A jde to. Takže háček s tím jde taky. Tak tenhle už je jasný, že bude. Šroub. Bývá v autech tenhle. Vyzkoušíme. A tak ten už nebude. Takhle daleko se nedej zamáčknout ty články. A kulatý, to je jasně, že nepůjde. Šestihran, ten musí jít. No, ach, jde to pěkně. Horší je, že tady tohle, jak je veliký, jo, to má přes 2 cm, tak se to nedostane, když je zapuštěný šroub v něčem, tak se to tam prostě nedá dát. No. Jinak je to dobrá hračka. Zuby jsou docela nájemno. No, ale není to tak ještě hrozný, takže nebál bych se zabrat pořádně. Tak tady máme ještě tenhle šroubovák. No. Taky tak, že je sotva do dlaně, jo. Ani ne. Jo. Ale... ty zoubky jsou strašně natěsno u sebe. Takže to nežádný velkou zabrání to není, ono nějaký těžký, pořádný. Najdeme ořek, který by do toho šel. Aha, to není. To je Torx. A jo, tenhle tam pasuje. Takový šroubiček malý by šel. Tímhle se nastavuje, tímhle kroužkem se nastavuje pravej, levej chod. Ale jde to. Drží to v tom, ale jako není nic těžkého. Jde to pěkně z toho sundat. To je takový to na rozebírání nějaké elektroniky třeba, nebo něco jemného. Ten šroub bych s tím šel zašroubovat, ten vůd teda. Netěžkou práci ten šroubovák rozhodně není. Tu máme tuhle zajímavou věc. Je
Je to se zásobníkem. Jo, a ten se otočí a vyjede. S ořechama, ty jsou takhle jenom. Nejsou to ty dvojitý, jak bývají u některých jiných. Tady to je dokonce nakreslený. Odemknutý. Zamknutý. Tady to je hodně hluboký, takže tam se prostě musí dávat tenhle ten dlouhej. Kdybyste tam strčili ten malej, tak ten se tam prostě v tom ztratí. A nestratí, aha. Kecám, protože to tam drží fest. Takže tady tohle to toto jistí. Takže tohle je jen prodloužení. To je dobrý. Zkoušíme, jaký to má odpor teda. Jestli to není, ale dáčna to asi, jo, i to dáčna. Taky má takový jemný a taky se to přehazuje tím, že se to vlastně takhle otočí. Takže to není koudně, teď to bude. Tenhle šroub, to je nábytkářský, ten se musí předvrtat. Protože ten nemá závity úplně až na okraji toho vrůku. A jde to pěkně. Akorát, že tady to vystřelí. No, já bych si ho asi nekoupil. Tu máme Torx. Mě to vypadlo, ale to by mělo něco vydržet. To je taková zajímavá hračka. To vlastně s držákem. A to se vytahuje tak, že se tohle pootočí na tu sílu, kde to potřebujeme a vytáhneme. A když potřebujeme hodně zabrat, tak můžeme to takhle nasadit. A zapáčit. Bál bych se zapáčit takhle, aby se to nevylouplo, protože tady v tomhle to úplně nedrží, jo? Takže vždycky brát takhle za ten kraj, takže jako vlastně takhle nebo takhle, jo. Je to taková vychytávka. Tady bohužel nemám nic na to, jenom imbus. A imbus jde. Ty jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 velikostí. Ty jsou tady i dokonce napsány. Jo, ty. Je od T9, jo, když tohle to nevím, to bude nějaká trojka. Ale píšou T9, T10, 15, 20. Torx. Pak úplně to samý, tady máme imbus. A to je úplně to stejné. Vlastně vždycky si jdeme do tu správnou díru a do toho strčíme ten imbus.
Jde to tam teda natisnout. Ten nejmenší tady vůbec ani není. Jo, takže ten nejmenší se tam ani nedá dát. Jsou tady jen ty velký. Jo. Zajímavý. Vyzkouším. Mě to spadlo někam. Tyjo, ale hodně daleko. No, ten nejmenší jsme nevybrali. Tady jsem na teda nemám tu velikost, ale taky by to šlo s tím. Taková hračka to je, no. Tak to je takhle všechno. Kdybych to měl shrnout, co bych z tohohle doporučil, tak to nahodíme. Tohle je zajímavý. Pak tohle. Tohle jsem si dlouho přál. Protože samotný ten nástavec byl vždycky dost drahej. Tak jsem si to nikdy nekoupil. Teďka to je takový, vypadá, že teď je to dostupný. A pro toho, kdo dělá nábytek nebo sestavuje, tak si myslím, že tohle je ideální. Šroubovák. Ten se mi líbí.